Nosím jídlo má zvláštní roli. Budeš se jí? Třeba z Moučaty, tak řeknu, hele, dívej se, to jsme tady opravili. Tohle všechno, co vidíte, mohlo skončit na smetištích. Dobrý večer všichni tady, dobrý večer všichni jinde. Jmenuji se Radkin Honzák, jsem psychiatr. Piráti budou volit nové vedení. Zůstane i nadále v čele strany Ivan Bartoš, nebo ho nahradí Mikuláš Ferjenčík či Vojtěch Pikal? A jak hodnotí Piráti své dvouleté působení v parlamentu? Sledujte celodenní speciální vysílání z celostátního fóra Pirátské strany. Tuto sobotu a neděli na ČT24. Proč se lidé dělí na chudé a na bohaté? A proč se propast mezi nimi stále zvětšuje? Sledujte Fokus Václava Moravce. Tentokrát na téma Chudá bohatá planeta. Pozvání přijali evangelický farář Miloš Rejchrt, lékařka Kristýna Hešlová, ekonomové Zuzana Šmídová a Filip Matějka, polární ekoložka Marie Šabacká a rostlinný genetik Jaroslav Doležal. Přímý. Vítejte zpět. Pana Zbyška Zýváš večou, jako to už bude druhá nebo třetí večeře už. Je to kus. Jo. Ta nádrž váží Pojďme nechat toto opatrné mládě pro čínštině, korejštině. Je to úžasné zařízení. Ten byl u těch drog. Co? Všechno to nasvědčovalo tomu, že poslední loupež. Pryč. Čaj odezněl. Měl jsi pravdu. Tvá halucinace nás přivedla k vrahovi. Ne, pravdu měla má. Půl chlapa. Každý večer po 8 na Nova 2. Co chceš, Jejku? Můžu si půjčit auto? Ne, Mercedes za 100 000 ti nepůjčím.
Čau, ségra. Čau. Prej jsi tu měl nějakou holku, jo? No. A na rozdíl od gelu v jedné snadné aplikaci. Kámen je ideální pro podnikatele, neboť podporuje u nich tu dovednost, která a vznikol hrubší múrik, s ktorým som mal už vtedy zámer, že tu vznikne takáto políčka. V 2013 nastoupilo do technických učebních oborů nějakých